Myšlenka natočit kompletní Dvořákovo klavírní dílo mě napadla po úspěchu minulého CD, na němž byl mimo jiné Dvořákův klavírní koncert. Antonín Dvořák je samozřejmě naším nejslavnějším a zřejmě nejhranějším skladatelem ve světě a klavírní dílo je v podstatě jediná výjimka z tohoto pravidla, protože není ani příliš známé, nehraje se moc ani u nás. A to je samozřejmě pro interpreta na jednu stranu tížné, na druhou stranu je to výzva, jestli se mu povede natočit to tak, aby aspoň u některých posluchačů, eventuálně i pianistů, vzbudil zájem o toto dílo a eventuálně aspoň některé jeho části přivedl zpátky na pódia. Samozřejmě myšlenka je jedna věc, ale natočit takový kus hudby, protože to je vlastně prakticky pět hodin hudby, to obnáší samozřejmě široký tým a taky to obnáší nemalé peníze, takže já bych touto cestou moc rád poděkoval jednak firmě SUPRAPHON, pro kterou to točím, jednak bych moc rád poděkoval Dvořákově Praze a rodinné nadaci Karla Komárka, která zásadním způsobem přispěla na tato 4 CD a stejným způsobem také Ministerstvu kultury, které rovněž je partnerem nahrávky. Mám skvělý tým k dispozici, mám krásné prostředí sálu Martinu na Pražské akademii muzických umění, takže doufám, že i v tom rekordním čase, v kterém nahrávka musí být pořízena, se to povede a Dvořák se tímto začne trošku více vracet zpátky na pódia.